Ahoj lidi, tady Crafter.cz a já pro vás teďka natočím takové malé videjko, kde si ukážeme, jak udělat nějakou malou pastičku, kterou si dělají na serverech skoro všichni. Takže, kde máme kreativko? Tak. Dívejte, mám skin Anonymous. I když nemám origo, ale jen tak jsem si to tam dal. Tak jo. První, co se má udělat, vyrobat si nějakou malou jeskyňku. Tady udělám takhle na 4 bloky, můžete jenom na 2. Já to udělám radši na 2. Takže dáte si sem sticky pistony, nenápadný blok, prodloužíte, aby stačila jenom jedna páčka, jak si to uděláte pomocí kabelu nebo redstoneu. Páčky ne. Redstone. Tak, a tady pod tím hlubokou pást až k bedrocku. Tomu mít nemusíte a pardon. Jo, ty díry si tam nedělejte, hlavně ne dvojitý, protože by do nich mohli vlízt a zachránit se a mohli by vás potom zamít. A tady uděláte jednoduchou věc. Dáte tady takhle 2 stone slaby. To je pěkný zrovna u jeskyně. Tak, oni vám se takhle budou padat hráči. Lepší by bylo, kdybyste si udělali rezidenci a já to můžu vyzkoušet. Ale bohužel nehraju multiplayer, hraju single player, takže budu dělat jako, že jsem se nechal nachytat na past. Trošku jsem to zkrátil, tak. Takže game mode 2. Ježišmarja, jsem do těch spiderů tak zažranej. A jo, vlastně. Sakra. Ne, tak jako. Takhle napíšu. Portni se na mě, dám diamanty. Musíte se takhle zazdít a musíte si dát k té pačce, aby se vám nespavnul u ní, protože vy potom ho zmáčknout a vy byste vždycky takhle vlezete, rychle přijmete, zmáčknete páčku, já jsem třeba ta. A padám, zemřu a ten, co je dole, má věci a rozdělí se s vámi o ně. No tak jako tohle by tak mohlo být zhruba všechno a tak já se s váma teďka rozloučím. Tak se mějte. Ahoj.